Stolní tenisté SK Kuřím A hrají druhou třídu skupinu B přeboru Jihomoravského kraje. Skupinu A hraje jejich Bčko. Ačko si vede v soutěži vcelku dobře, neboť po 7 kolech jsou na 5. místě s 18 body. Ale než se přeneseme komentářem k výsledkovému souhrnu, sdělíme vám jejich výzvu směrem k mládeži. Nejen házenkáři, ale i kuřimští stolní tenisté dělají průběžný nábor dětí do oddílu SK Kuřim, tentokrát je samozřejmě pro ping-pong, čili stolní tenis. Jde o hru vhodnou pro děti od 3. třídy základní školy. Zájemci o ping-pong mohou přijít sem do tělocviční základní školy Tyršova 1255, kde se uskuteční pravidelné tréninky každé úterý a čtvrtek od září do dubna od 17 do 18 hodin. Na to je však možné se zúčastňovat i 8 sobotních okresních turnajů. Jejich termíny se dozví děti na trénincích. Zájemci si musí vzít na trénink vlastní pálku, sportovní obuv, tričko, šortky a pití. Vyzkoušení si, zda to zájemcu jde nebo nejde, je zdarma. Pálku je možné na začátek si také jen zapůjčit. Pokud se děti rozhodnou, že stolní tenis budou v SK Kuřim hrát, zaplatí si s přihláškou oddílové příspěvky buď v poměrné částce od termínu přihlášení do konce sezóny 2016-2017, nebo pokud by to bylo na začátek celé sezóny, což samozřejmě nyní v listopadu již není, tak výše příspěvku je 1000 korun na celou sezónu. Kontakt na oddíl stolního tenisu je pan Petr Fučík a má telefon 704 131 270 nebo můžete psat na e-mail petr.fucik@centrum.cz. A nyní k výsledkům. V prvním kole 24. září prohráli v Hláskách se jich Bčkem 10-4. Body za kuřimské barvy vybojovali v 1-4 Františkem Vermouskem s Daliborem Vlčkem výhrou nad domácími Tomášem Javůrkem a Josefem Sýkorou 2-3 a vyrovnali tak na průběžných 1-1. Druhý bod, znamenající průběžné vyrovnání na 2-2, vybojoval ve dvouhrách Zdeněk Šípka výhrou nad domácím Javůrkem 2-3. Třetím bodem již pouze korigoval na průběžných 6-3 Vlček výhrou nad Sýkorou 2-3 a čtvrtý bod pro Kuřim vybojoval opět Vlček nad Javůrkem 0-3 a korigoval tak stav na 9-4. Utkání tedy skončilo 10-4. Ve druhém kole hned v neděli 25. září hráli v Boskovicích s domácím Ačkem Orla a porazili ho 7-10. Opět jeden bod znamená srovnání na 1-1 a získali ho ve čtyře Vlček s Vermouskem, když porazili domácí dvojici Zachoval Héna 0-3 na sety. Druhý bod, znamenající průběžné srovnání na 2-2, vybojoval ve dvouhře Zdeněk Šípka vítězstvím nad Horvátem na průběžný stav 2-3, upravil Vermouzek výhrou nad Zachovalem 1-3. Na průběžných 3-4 upravil vlastní výhrou 1-3 nad Horvátem a potom následovala šňůra dalších bodů Kuřimi, když domácí Zachoval prohrál s Šípkou 0-3, domácí Héna prohrál s Vermouskem 0-3, domácí Suchý prohrál s Petrem Fučíkem 1-3, Zachoval prohrál s Vlčkem 1-3, Héna prohrál s Šípkou 0-3 a desátý bod znamenající vítězství vybojoval Vermouzek výhrou nad Horvátem 0-3. Celkově tedy vyhrál Kuřim 7-10. Ve třetím kole 11. října hráli kuřimští poprvé doma a hostili Sokol Otnice A. Byli však špatnými hostiteli, neboť je vyprovodili domů v celku jednoznačně 10-3. Tentokrát Fučík se Šípkou vyrovnávali na průběžných 1-1 výhrou ve čtyřhře nad Antoninem a Markem Ševečkovými
3-2. V následující dvouhře vyhrál Martin Jízdný nad Markem Ševečkem 3-2. Také Fučík porazil Vojáčka 3-2, ale Šípka už vyhrál hladce 3-0 nad Antonínem Ševečkem. Vermouzek ho napodobil a 3-0 porazil Marka Ševečka. Vermouzek porazil Marka Ševečka také 3-0, Fučík porazil Bublu staršího 3-1, Šípka porazil Vojáčka 3-0, Jízdný porazil Antonína Ševečka 3-2, Šípka porazil Bublu staršího 3-0 a 10. bod vybojoval Jízdný nad Vojáčkem výhrou 3-0. Dalších 5 utkání v rozpisu se již tedy nehrálo. Ve čtvrtém kole nastoupili 8. října v Moravských Prusech proti domácímu Ačku Sokola a remizovali 9-9. Na průběžných 1-1 vyrovnali ve čtyřhrách Fučík se Šípkou, když porazili domácího Rešku mladšího s Hanákem starším. V následující dvouhře porazil Vlček domácího Rešku staršího 0-3. Na průběžných 1-3 skóre nastavil Vermouzek výhrou nad domácím Hanákem starším poměrem 0-3. Na průběžných 3-4 postavil stav utkání Šípka výhrou 2-3 nad Reškou mladším. Na průběžných 3-5 zvýšil Vlček výhrou 0-3 nad domácím Hanákem starším. Potom získali domácí dvě výhry a srovnali. Kuřimští se ale nevzdávali a na průběžných 5-6 nastavil svou výhrou 1-3 Šípka nad Hanákem starším. Domácí potom opět srovnali na průběžný stav 6-6, ale nejprve Vermouzek porazil mladšího Hanáka 2-3 a posléze Fučík porazil Rešku mladšího 1-3 a opět kuřimští průběžně vedli, tentokrát 4-6. Jenže potom přišly 3 výhry za sebou od domácích hráčů a rázem bylo 9-8 pro domácí. Plichtový bod tedy vybojoval v posledním možném utkání rozpisu Fučík výhrou nad Hanákem starším 0-3 a zajistil tak remízu 9-9.